Tak, zdarec tady Jan, vás vítám u dalšího bombastického pokračování z našeho Ragnarok Hardcoreu. A my pořád tady hlídáme našu kuličku. Spike se šel podívat potom Argentavisovi. Tak. Hele, chvilku vydrž, prosím tě. Tak, já se podívám. Tady takhle bokem. Hele, Artopluera se nám tam spawnula, to není dobrý. Jsi tady někde? Ne, teď ne, tam kousek od toho, že jo, to se dává powerla. Tak, Arameo, pojď kámo ke mně. Tohle dává dobrý pecky. Ten orel, že? Mám čtvrtku hápek dole. Tak, počkej. Co ty jsi za level? 60. A jako já bych radši asi tu 20, no, jen co je pravda. Tak ukaž. Já kolem mě je toho moc. Tu 60 myslíš, že dám s tím, co mám? Jo, máš ještě super. A co je super? No tak ten ti snad pomůže, ne? No počkej, jako co myslíš 60? Jako toho dám vítla tejno nebo 60? Tejno. Jo, to dá. Tak za ní musí se plazit, že? Jo, tak to půjde úplně na klid. To půjde úplně na klideček. Tak, ono teďka dlouho bude trvat, než mu zase veme ten první, ne? Jo, to trvá, jo. Dobrý, dobrý, v klidu, v klidu. Slyšel jsem tady nějaký divný zasyčení. Ale dobrý, všecko na klid. Pak už to bude rychlovka, bobky máme, 60 se bude hodit, ne, Dunk Beetle? Tak určitě, pak nabijou to rety, hlavně. No, ty budeme muset taky dělat, takže jo, až budeme projektovat tu baseku, tak to musíme naprojektovat nějak tak, aby jsme tam na to už měli nějaký stožáry nebo tak. Tak, kámoško. Kam ty jdeš? Ty jdeš furt dolů nebezpečně. Tady je ten Pachirino, ono se to rozběhne po Dinovi, že? To. Ten Dunk Beetle. Ne, furt to má, člověče. To po mně do... Jde. Ty jsi tady nechal supa? Ne. To mouchy. Furt to má, člověče. Furt to má dost. Běž do říti, Pachirino. Tak dělej, už se konečně to. Hele, malej bobek. Může se hodit, kdyby náhodou. Kámo, takový hovno od giganta, kdyby se měli. To by se ti líbilo. To byla tamovačka. Tak co? To bude, nebo jako jak? Už to bude. Ne, furt nic. Se mi tady z tebe už kazej hovna, kámo. Jedem. Hovno se ti nemůže zkazit, máš jenom tu jako nějaké rychle. Ne, já prdel, ne. Já si myslím, ale ne, tak on se to kazí, když je to na zemi hodně rychle, že? Tak, hele. Dal si další. Jde nám mít mírnou žížu. Já taky, čeče. A tady jenom taková ta voda, co tě pálí, ne? Jo, tam mě minimálně spálilo 3/4 HPček, mám jsem umřel na teplou vodu. To nebylo úplně příjemné. Tak svoje vysněné žvížátko už mám. Jo, ty z toho orla? Mhm. Jako už ho máš i tejmutýho, jo? Leží vedle kuličky. Tak, super, aspoň máme nějakýho nosiče. No to nebude nosič, to bude vybrný. Jo, ty vole, na damage, a k čemu ti to bude na damage? Potřebujeme nanosit věci. Ne, já nebudu orla 145 dávat na nos, no, upádne. Jo, tak si to dej na co chceš, hoši, takže na, se na Spikem damage. Příště budu něco hrát, ty vole, prostě na damage, potřebujeme damage. No teď jo. Aha, na co? Na to, aby jsme se dokázali obránit, ne? Jo, čemu?
No, tak on ty alfa už nejsou tak příjemné. No to už vidím, jak tam poletí s tím ptákem. No to ne, to nebudu brát, víš, to je 150, ty vole, nebo to je Dobře. 145, to nebudu do Allosauru s tím, jako se zbláznil, ne? Ale to je taky možnost, ale to by expin. Tak, pojď To tady má. dostačí nějaká 60 nebo no, no. No a tam ještě jedno, to ještě tu. No, kdybych měl šipky, tak to mě nedělá Mám problém, ještě ale nemám. dvě. No, to je pecka. Dvě. Ček, tady jsou narkotika, tak udělej šipky a to nezežere všechen. No a ono tam už nikde jiný varel není. Ale prosím tě, tady Stále. lítá, dívej se, No jo, nedovidím kolik nad jich tam náma. je. No, kolik jich tam je. 25, no, na nosnosti jak dělaná. Koukej, vidíš tamhle, jak leží? Co? Ne, nebudu se dívat. Hele, on už nejde vzít do ruky, ten. Je. Ale tak ty máš na zádech supa, kamaráde. To jako když máš na zádech supa, toho úplně nevezmeš do ruky. Počkej, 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 počkej. Takže obětuj svého supa. To vůbec, tak Bere. super je na follow, že jo? Tak to je, no. Stejně budeme čekat na toho orla než to a na kuličku, takže to je pohoda. Hele, jdu se napít, jo? Tyhle, co tady bečel, prej, kolik jich tady ví, tady jeden. No, ne, chci vidět, dál se ti na spawnu, jo. Tam za tím šutrem je. Dalších tři nebo dva. Já jsem už tam zkoušel do jednoho útočit, to, když jsem viděl, co se po mně rozletělo, tak. To co Tak jsi myslel, ale. pět. A co bude, půjdeme potom ten veší ty chtít potom na Prime, to tady můžeme nějaký ty. No na premít, jasný, já to udělám full na premít, stačí 11 premítů. Tak to uděláme přes toho, přes ty. Přes ty orly. Ne, tam jsou na vrchu ty přece. Nebo tam jsou dole ty. No, ty hadi z těch padá, ty jsou křehký. Jo, jo, to taky, ale z těch orlů, že jo, ze tří orlů máš takového pramítu. Tak hele, tady dole se napiju. Tam to bude legendární Rico, to nemůžu dát na váhu, to je plánu. Že jsem poměrně dole. Já jsem si nemusel pít maso, teď jsem si rozbírám bobule, já jsem Tak já si něco upek. Najím se. Já jsem toho moc neodchodil, takže ono vlastně teďka jako není ani moc co to. Hele, No já kulička jsem tady tam u dole. toho. Na docela příjemném místě, jako. To je zóna. 145, ale to bychom tady běžti zítra odpoledne, no. Je, no tak to, no to až zítra v půlnoci bychom to dodělávali. Tak jsme zpátky, celý den jsme u toho proseděli, kulička pecková, pak bychom šel okolo toho Rexa, on by nám ji zabil. No, to stejně mám strach, jako. To budeme Neboj, muset. mám orla na demi. Jo, to chci vidět, jak tam do něho půjdeš. Ne, to já si půl hodinu okolo, kliknul, to je 145, přece ho nepošlu do Rexa. Je. Ukáže, jak je na tam ta kulička. Já bych ocenil, aby pár narkotik. Však tam jsou v ní, ne? Jo, jako musím na kliču. Tak. Za chlubé noc, ne? Jo, to je tady ta horkovoda, čeče. Stej přes to plavu úplně na pohodku, No, jak to je nic. nejhorší, teď úplně začneš žrát HPčky. Tak, hele, dunk beetle máme taky. Hele, jeden Dneska celkem level. úspěšný. Je? Co? Jo, jako pohodička Jo, poměrně. počkej, Dung Beetle útočí na můj cíl, tak to asi nebyl úplně dobrý Tak. pas. Dej ho dál, ať kdyby do něj něco šlo, tak ať to nehytne tu kuličku. Je, ten je taky pěkně přespíděný. Jo, to je pecka. To trošku popotrtím. Ale už To nefunguje. už nefunguje, no. To už nefunguje. Jako má skvrnu na zadku, ne? Jak jsem dal tou pěstí. Tak stačí, ne? Jo. Víš co, jen prostě, aby nebyl úplně 12 levelů plus, krásný. No, tak jako. Není to žádná hitparáda, ale A tak. není ti tady vedro nebo zima nebo něco, když Ne, nemáš ne, žádný ne, hadry. ne. Ten orel mi taky trošku poškubal oblečení. Tak ukáž kámo, jak seš na tom. Hele, on v sobě má nějaký primity ještě. Jo, tak v něm to vydrží 3, dlouho, že 4, jo? 5, 6, 7. 7 primitů a ještě 5 minut v něm vydrží. OK, jaký nižší level mám? Jo. Počkej. Ne, super, co budeme.
Ačkej. Vyhážu nějaký maso. Kuk, já mám nižší level o... Okay. No, co? No, o do. Kuk, já mám o asi o 15 levelů nižší level a máš lepší staty než ten tvůj. No, 1000 HPček, 335 damage, ukáž? Jenom 1100 měl HPček, ne? A já mám 1284 a 319, no. A těch 1284 mám, protože jsem mu dal level. Teďka. Protože jsem dal level. Hele, 92, za chvilku to bude. Pak vyběhneme teda na ten Primey do toho blba. Tak. No a ty pak půjdeš takhle, kámo. Takhle. A tebe vemu, jo, vemu. A sednu na toho, sednu. Tak. Jo, to je dobrý, no, jak ho držíš a můžeš to jezdit. Tak, sedu. Tak, ale ne. Prvně pojď sem, ty jsi takový můj hlídač, ty půjdeš takhle. Tak. Tak to má být. Tak, Tak, šup. No dělej, kousni si. Už? Kámo, jak seš odstříhaný. Jo. Tohle jsem učil, to je ten nejdemagnější, co tam je. No to jsi mě udělal ty blbe. No teď jo. Kamarádovi. A ne, tak ty to měl vždycky, že ty máš i na Reborn. Jo, protože to je jedno, stejně tam máš helmu, jak to není vidět. No tak ty to typa helmu nemáš a bohužel to je vidět. Ček, neboj, to si doma spravím. Ty brděl, taky docela fajn. Ne, koukej, já taky nemám helmu, koukej, já mám taky nějakou. 4, skoro 400 chytinů stají odsaď. Z toho vršku. Koukej, já taky nemám toho, že helmu nepoužívám. Jo, no, tak a ty máš ale schovanou, ne, tu helmu, jakože je to? Jo, no tím skinem to mám schovaný, no. To mi se líbí, ten hairstyle, jak se tady může navolit. Tak. Ty jsi dával narkotika teďka? Jo. Ha. Tu. Tak, ještě tady chvilku vytáhnu narkotika, ne? 37, tu. Necháme ho nažrat, ať se healne, ne? A ona je skoro healnutá. Ona je full, když se ti zvedne a má malo HPček, jakoby když má malo HPček a ty tejneš, tak se jí doplní HPčka, nahne. Vím, že se tejne. Tak. No. Kolik má nosnost? 255, no to toho šutru moc neodnesem. Ne, ale... tak u kuličky je snížená váha šutru. No já vím, ale ne o tolik, jakože jo, 200, to já jsem doufal, že by mi tak 4 kg aspoň. No tak to jsem se zase zvládný, no, tak to bylo. Hele. Tak ten Orelta 145 má 150 váhy. Aha, no tak to je pecka. Tak hele, to necháme tady. Stejně jako Dunk Beetla, teď už ho můžeme natáhnout blíž, pojď. Teď se tady o sebe postarají, kluci, dívej, jak jde rychle už teďka. Bude, a jo, to dobře to stydí, no, zase polevil. Tak hele, level. To je to torčku, zase jsem měl taky opravit, tak chodím po směrek. Tak kolik máme už, ukáž? 400 HPček, pecka. Tak, za chvilku bude den, kde máš toho orla? Tady kousek. Pojď. A já nic nevidím, musíš jet první, furt jezdě o mě. To je bude šutr, ne? Tady je. Jo. Ten vypadá jak na tom? Dal jsi mu nějaký narkotika? Narkotika má. Jo. No a to si myslíš, že to se nezvedne, ne? Ještě. To ještě brzo. Ještě ne. No dobrý, tak... co teď jako, půjdeme to? Chceš jí pomoct tím Primitem, nebo mám pomaličku začít tahat domů? Můžeš asi pomaličku začít tahat domů a pak než to tou cestou, než to táhnem na tebe, ne? No, tak to zníš, ne, do orla, ne. 200... Pojedeme dotáhnout asi domů, nebo domů, na raf, tam postavíme ty platformy, nebo ty, ne platformy, rampy, dotáhneme do raftu a pak pojedeme zpátky a zrovna vezmeme Primit a nakrmíme orla. OK. Jo? Souhlasíš? Může být, jsou tady dva jsou. Epickým plánem. Jo, tak má fakt, jo. Tak. Tak teď vám to být láhavně do ruky. No počkej, musíme ruky. Počkat, až bude den, já nic neuvidím, že jo? To je asi. Kášo, on no, za chvíličku začne, za chvíličku bude den.
No, jo, tak mezi tím zrovna ten orel vyhladový, že? No, jasně. Hele, dobře, hele, prostě ty kuličce dávají všecko do váhy, jo? No jasný, to není na damage nebo. Až prostě to, až tam bude mít nějaký APčka, tak prostě všecko do váhy a... Já jsem měl vždycky kuličky na damage a to muselo 145 minut a to moc jako to. Tak to si můžeš udělat potom. Tady jsem vyházel ty bobky, co nebudem potřebovat. Tam ono, když kuličce dáš, tak já nevím, kolik má tohle. Když jí dáš tak 5000 HP a pak do damage, tak to taky pěkný stroj. Jo, to jo, Že to... jak to má ten armor už jako jen takhle samo od sebe, že jo? To už je pak No, brutál. a na to se dělá sedlo jak? To se dělá asi ve Smithy, že? Aha, vlastně ty určitě ne. Počkej. Jo, Jo. 34 levo, 5 metalů to se vypálí. Jo, metal myslím doma máme, ne? Ty jsi byl na metal. Jo, byl. Pecka. No, takže kulička super. Hele, začíná se nám to tam pomaličku jako rozmnožovat, ty. A až budeme mít tu kamennou bejsku a nebude nám to moc nic zničit, prostě tak jako nic. Dobře, gigant titán, ale nepředpokládám, že by jako úplně na naší bejsku někdo jako jí stál. Jo, zapal ho, víte si to určitě na pohodě. Až budeme mít tu kamennou bejsku a nebude nám to moc zničit žádný Allosaurus, což on jako ale bíde, tak už to bude safe, že jsem prostě zauzem a čus. No jasně, to už jako bude pomaličku vyhráno, no. A pak už myslím, že se můžeme jako postupně, nebo postupně, ještě tady bobra, víš co, takovýhle nesmysly No na tak to už budeme dřevo mít toho, asi že jo, to nemusí. už můžeš letět na Orlovi Na prostě a Orlovi, přesně tak, můžeš to můžu vzít ti to sebou. přinést tohle, no. Ty mezi tím můžeš postavit tamovačku, že jo, a voda. Hele, tak. Já bych ještě chvíli počkal, než se úplně rozední. Jo? Víš co, tak ten Rex tady běhá, Raptory, všechno, že. No fakt, ať to úplně vidíme. Jako to, koukni se, když dáš káčko a koukej s tím raptorem dopředu, tak ten dung beetle mu úplně má jak helmu na hlavě. Musíš tím raptorem koukat dopředu, ne do strany. Koukej s ním dopředu a dej káčko. Tak. Jo, docela Max, zajímavý, pimp no. my dino, takový to chytinový to, Jo, no. jo. Nakoukal jsi na ty mody, co ti napsali? Hele, jo, chvilku vydrž. Tak. Jo, koukal. Samozřejmě, Anunnaki Genesis. Ne. Hele, To pojď, se... jdeme. Už pomaličku pojď. Tak to jsi neříkal, že tam nechceš. Ne? Na toho Dodiku se Bereš... pískni, prosím. Jo. Na to pískňáči ty, kámo, já ti budu dělat nějakou ochranku, víš, jak jsi na tom. Ne, ty, já ti to jdu vybít, tady abys to nic nepotkal, musím ho. Poté na dodeku se jagruje všechno, jo. No, to bude trvat, kámo. To bude tak na 1000 let, tady tohleto. Ale ne, docela běží. Tak mezi tím ten orel vyhodový, jo. Argenta by se zabíjet úplně nebudu, to nechám na Asi trénink. lák malinko. Malinko míry. No hele, tady to vypadá čistý, žádný rap. O, kůň 145, ty vlastně se těžil bobo. Pojď, tady to je úplně clear. No, tak Ale ještě. tak běží celkem. Jo, takhle je to takový jako nepohodlný, víš Počkej, je. počkej, není. No tak to určitě, že ne. Je to otáčet, jo, tohle, tamto. Tak, ale poměrně dost úlovku. Teďka mu úplně kolmo přeze mě proletěl ten sup. Já to asi vezmu takhle. Bo tady furt rovně, tady jde se. Já tady se musím zastavit. Já kouknu na toho Rexe, Ale jo, tady docela někde valí. byl ten... Tady někde byl ten Rex, že jo, blízko. Tady není, počkej, tak abychom mu nehali zrovna do tlamy, to bych úplně nechtěl. A ten Rex asi respawnu, nebo... Ne, tamhle dole je dobrý, takže tady to máme úplně čistý. Jo? A pojeď pravou stranou. Když koukáš na moře, tak pravou stranou. Nejezdí takovou tady tou dírou. No počkej, tak jako řekni. No, tam jak jedeš, tak. Prostě nejezdí u té skály, protože tam jsou za prvý orly a za druhý tam je ten orel. No, tak musím počkat na Dodikuse. Jo, Už se vidím, už tam to vidím. hrne. On má ještě takový ten naprt poloměr otáčení, takže vonky se boje, co zasekne. No, tak to je hrozný. Tak se To je vždycky vlastně otáčí, jak... jak Stego a tyhle ty, že? To zase čeknou.
Tak já. No, tam Rex řeší ty dva bronty, takže můžeš v pohodě. Je tady jen kůň. To není žádný No hele, hned tak bron. vem po cestě nějaký to. Nebo to uděláme až na ty pláži, to dřevo? Jo, to až na ty pláži, kámo. Nikdy nevíš, co se víš, jak je na tom Ark, co se tady spavne, nebo co se tam dovalí. Ta kulička z toho kopce. Jo, jo, pěkně frčí. Teda, že se nemůže valit, i, jako když na ní nesedíš, víš, takový to pravý tlačítko, jak se jo, valí. Jo. No proto jsem se ptal, jestli se dá udělat sedlo, víš, že bych si dal raptora na follow. No jasně, no. No, tady už by to mělo být v pohodě. Jo, tam je taky dole Rex, aha. A level? 20. Tak toho ubijem, ne? No, nevím, ten dojde kluzení, to je jako na HPčko, ne? Jenem. Ale je tam nějak zaseklej, ne? Není, no má se otáčí. No a pak na primit bysme ho pak mohli asi vzít, no. No v nejhorším uděláš díkoj, že jo? Jakoby naběhneš tam a jo, odlakáš, že jo? Jasný, no. Počkej, já půjdu tady teda podel, zkusím podel toho černýho, to mi teda nedělá moc radost, ale není moc kudy jinudy, jako. Dobrý, dojde kudy zatím pohoda. No, není bugovaný, jak se tam jako točí, to jo, ale že by byl zabugovaný, to je. Mohl by se rozběhnout po těch orlech tam. Ne, to ne, to je náš první. Na primi ty půjdem na ty hady. To bude easy. No, tak těch hadů tam taky není to easy. Potřebujeme primi tu 11. 11. No, tak to je v klidu. Čekaj na kuličku. Čekám. Na Rexy. Čekám, čekám. Teď se vysral. Vykať se, pohoda, máme čas, jenom je tam Rex, v klidu. Ten Rex se čím dá víc. Dobrý, tyjo, kámo, ten úplně ten Rex jde nám naproti. Dobrý, dobra. Tak, tady pod náma není něco. Dobré. Počeknu. Až. Co to je? To vypadá to. Už žere tu kuličku. Dělej, pojď. Du. Ty vole, hajzle jeden. Ta kulička, kámo. No. Jako co s ní teď? No co, co? Pozor. Znamenám. Hladina. Jo, to už nefunguje taky, že? No. Co to udělal? Dá se mi level. Ale... Ještě, že má ten level. Počkej, já nic nevidím teď. Jdem. Chcípácký Rex. Jo, no. A kámo, ty se nás nenágroval. Co jde, nebo nejde tam... ten Dodikus? Nejde, je zabudované. Level asi úplně nekolo. Teď musím asi počkat, než se dožíle. Nějaký určitý HPčka, aby se odkuličkoval, nebo je to. Počkej. To je fakt mrzák. Počkej, něco zkusím, jo? Počkej, kde to je? Ale ne, tohle to tak úplně zprasili. Že jo, já to pak mám na to options a behavior. No mě to nejde ani přivlastnit. Počkej. Ne. Tak musíme počkat, až to vyhýbuje. Ty už máš 430 HPček, to je poměrně dost, ne? Musí mít aspoň půlku. Jakolik musí mít? 500? No 550. 50, no. A to bude za chvilku, on se healuje poměrně rychle, ale teda... Herdek filek. Ale ty ten Rex, kámo, celou dobu byl na té skále. No a vím. Ještě jsem na ní... A jako on najednou spadnul z té skále a prostě ho začal demolovat. Ne, já jsem viděl, já jsem jenom viděl, jak jde za náma Rex a do něčeho koušil prostě. Už jde. A? Tak
pojď ty Tak blbe. hlavně do ní něco nehytne, protože jinak se zasvalí. Tak. Co je tady? Nic z tebe. No a tam už je tam raft. Máme raft. Tak počkej. Tak hele, já tady skočím. Hop. Dobrý. Tak mám všechno, mám všechno. Tak. Ty brďo, no. Trošku, nepříjemná trošku situace. Infarktový stav, ale máme všecko tady, no. Kámo, kdyby nám zdechla. No, tak jako nebylo by to poprvé, důležité je, že bychom nezdechli my, že jo, ale... No tak taky by to nebylo nic příjemně. Hele, a to uděláme jenom tačový teda, jo, tady. Jo, určitě. Tak jo. Tak. Hop. Tak. Tak. Ičko, tač. Počkej. Trend Foundation, ale rampa nejde udělat, kámo, to. No musíš tam nejde dát foundation, no. No a těch udělám 6. To je pohodička. Tak, hele, účko. Počkej, ne, takhle. Sem. Tak, účko. A ty pojď na rameno. Ne, pojď sem, super. Tak, kdyby něco, ty jsi hlídač. Ty super jsou fakt dobrý, že? Jo, ale jako super, já jsem s tím jako spokojený. Já jsem měl vždycky rád. Víš, kolik jsme jich měl na tom, na našem Scorchedu, tam takový ty budovy, jak jsme měl vlastně dole, to prosklený, ne, jak jsme jim tam měli naházet. Hele, já to tady naflákám jen tak jakože... No určitě, co stejme ničit. Plážo, plážo. Neřeš vůbec nějaký zvlát, nebo je to na pláce a to. Tak. Počkej, tak, 6. Ne, 9 tady. Jo, ono stejně, pokud do nás zaútočí ten Leonidas, nebo jak se to jmenuje, tak, jo, tak je to měj se hezky, ahoj. Tak. Hele. Ičko, crafting, foundationy, počkej, touch. Touchový foundation. Já nevíš, já. Tak. No, ale rampu, já tam asi udělám i ty, ne, já tam asi udělám i jakoby stěnu, ne, nebo něco takového. Tak jak chceš, to na to by, ale... Já jsem těžkej jako prase. Tak. No jestli nás kámo potká ten, tak jsme stejně skončili. No, ta vedle dá si mě. A počkat. Jo, víte, já to mám tady. Kaš. Bude to řídit potom. Jo, budu tam zabagovaný, ale půjde to. Tak budu tam. Tak to je u Arku něco novýho, slovo budu tam zabagovaný. Tak hele, 3 můžu vyhodit. Udělám tačový zdi. Tak 5, ještě nějakou udělej. Tak. A ty dáme pěkně takhle, aby se nám do toho nezabugovávali. Nebo víš, aby jako nepřepadli to. No tak mám stejně víš, jak se to do... Jako na konci jsem vyskočil a předtím víš, jak jsem se vybugoval jen takže. Jo, to jo, ale tak zase nemusí to být úplně jakože... Takhle je to přece jenom, že o transportní záležitost. Tak. Šup, to už jsme měli. Tak a teď uděláme dřevěný rampy. Ty jsem se asi ještě ani nenaučil, takže... Ramp. Co na to dostavěl, ne? Dřeva. Dřeva. Počkej, 60 dřeva.
To je jako nepohodlný poměrně na stavbu. Hele. Crafting. Crafti je všecky jednu. Chybí mě jedno dřevo asi jako. Ne, mě chybí, to pěkný, ne? Chybí fiber nebo co je jako. Jsou. No, tak ten mám, ještě jsem si vzal sebou i ten. Víš co, že jak teďka nosíme vše, sebou všechny nástroje, protože když skapem, tak jako stejně nic. Tak, ale tohle můžeme vyhodit s čistým svědomím všecko. Tohle, toto dřevo už taky. Tak, máme tři. Jíčko, tohle už taky můžu vyhodit. Tak, super. Ty seš kde? Ty jsi letěl k tomu tomu? Já jsem u tebe, u raftu. Tak. Hele, 9. Jo, pěkný, pěkný. Tak. No, krása. No, počkej, ještě. Jsi celkem, celkem postavil. To nečeká, že to vypadá takhle. Počkej, ještě. Ty, ty jsi ho i udělal, jo, toho. No, jasný. Tak. Napraj mi tak pěkně. Tak, počkat. F. I pěknou barvu máš, už jsem spokojený. Tak. Super. Tak. Počkej, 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 nejdřív musíme. Tady blbou na sem. Jo, máš, ty, máš ten bič, jo? Bez toho nikam nejdu. Kámo, ale... Ne. No tak teď se posadí hodně, ne? Hele, jde sem ten dodikus? Je tam? Jo. Super. Tak, ještě mího, no. Kámo, tak tohle byla výprava. Vydrž mě chvilku. Tak, epická výprava, můžeme nastupovat. Teď nesmím, kámo, ale já teďka vemu ten šutr a všechny je pozazu, dívej. Nice, pěkně, ty dič. To je ty dič. 1700 hodin, to tomu řízení odpovídá. Ty vole, kámo, jsem to vytočil úplně na pána, co zmeleš? No i právě říkám, to tomu odpovídá. Fú, tak dámy a pánové, jeli jsme pro Dodikuse a máme Dunk Beetle, Dodikuse a Orla. Hele, jako už to začíná být poměrně safe, jako ta hra, jako taková. No moc nekřič, jo? Hele, nekřičím ještě jako úplně, ale začíná to být poměrně, že už začínáme být zásobení, jako víš, dynama a to. Jo, tak teď jo. Si vím, že ještě uděláme prostě, že s tou kuličkou, když si to obevstavíme prostě a dáme tam třeba aspoň ty. Aspoň klasický spajky, že jo, prostě, jako dřevěný. Což kůže už máme prostě randál, že jo, díky supům a díky tady všemu, takže jako úplně na pohodku. Tak, teď dopravíme se dom, tam to všecko vyložíme, já to udělám sedlo prostě, ne, asi. Určitě, já to udělám na Argentavě, jo, neudělám. Jak to? No, 62. Jo, 62, rozumím. Tak to se ještě po XP, no a tak dáme dělat narkotika, on se to na XP. Jo, však jako pohodička. Tak, jedem, přítelíčkové. Tak, pojedem teďka schválně, prosím tě, pískni ještě, ať jsou všichni na pasiv, jo? Rozumíš, ono kdyby náhodou prostě, ať se tady nemotají potom kolem té velryby, kdyby nás něco zautočilo. A velryba by to hodně, myslím, dala do úbraně a stihli útočit. Tak, hele, oni jsme nepřišli, kámo, ale všimáš si, že tady nám ještě ani jako nic neumřelo? Ještě aby umřelo, ne? Tady jo, jako dinu. No. No počkat, já jsem vám ještě neukázal ten, že jo? Tribe manažer, tady jediný co, křižník Potěmkin umřel, jinak žádná smrt. A křižník Potěmkin, že jo, to byl ten raf, který jsme zlikvidovali kvůli tomu, že ho nahitovala ta velryba, no. No, hlavně, že jsem musel pojmenovat, chudák. Křižník Potěmkin byl rychle jedno, jo. No, no. To víš. Jinak, kámo, ještě potom jsem přemýšlel, udělám si ty
až budeme trošku jako to, až budeme trošku vyspírovat, jakože mít bejsku vylepšenou a no, tak, jasný, až budeme trošku no, naspírovaní, tak udělám to, že si vycraftím takový ty healing potiony. Víš, on to sice... Myslíš, uvaříš, ne vycraft. No jasně, jakože uvařím si ty healing potiony, že jo, protože ono jako se to nezdá, ale to můžeš používat jakože to jak bobule, zmáčkneš a držíš. Já vím. A to ti dává instantně o 40 HPček navíc, jako víš ne, co, takže... Ne, instantně ne, to tě healuje normálně, jako tě no, healuje, ale já ne jako, si... že klikneš a máš 40. Já si myslím, že jsem měl, že u jednoho toho... Nechci kecat, prostě to si nepamatuju. Budu muset obnovit vaření s Arkem, abych si to trošku to... Nevíš co, protože to je jako, vem si to takhle, jo, logicky, jo. Vem si nějakého dina, který by ubíral za 40, on by do tebe hitoval a ty bys prostě měl otevřeno i invent a jim bys klikal Ečko, ne? A nemohl by tě zabít, by jsme smrtelný, to je důvod, jo. Tak jsem si myslel, že to funguje. Ne, to je tak, že... Immortal Janza, turu, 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 turu. Jak byl Immortal Joe v Mad Maxovi, ne? Jo. Kámo, tak... tomu úplně nesedíš, jo, nevím si nic nazvám. Kámo, tak takhle už jsem vymyslel jméno. Koukej, ten gigant už to řeší, ty ještěrky tam. Jo, vidím. Už tam po něm jde, koukej. No, už. Ale drží se ta ještěrka, kámo. A takhle skončili 150. Ani mi to neříkej. To je pod náma po... Jo, mám tam. No, teďka bys asi nechtěl spadnout úplně. No, tak ten gigant si myslím, že by měl dost velký hlas na nás. Tak zachránil jako on... bysme orla a mýho raptora a tak. Tak já bych tady kuličku a toho hovňovala nechal, že abych taky utekl. Ale já nevím kam, asi myslím, že na raptorovi tomu neutečeš úplně. No, tak máme pořád decoy raptora týho. No, to je sice moc hezký, ale myslím si, že ani ten by jako dlouho nezdržel. Vzhledem k tomu, že na HP, vzhledem k tomu, že na orla si nemůžeš ani sednout, vole, tak... Ne, tak ten by musel hlavně přežít, jde 140 dostat. Přece bych ho tam nenechal. Tak. Nebo bych ho musel přejmenovat předtím, než chcítne, protože bych nerad, aby mi tam napsal tvůj Riko byl zabit gigantosaurem, kdybych ho to nechtěl. Hele, kámo, tak další poměrně jako úspěšná výprava, že? Jinak, poměr, jinak malinko se mě buguje, to se pak podívej na to video, teďka zhruba 37 minuta. Malinko se buguje ta plachta, ne, že bych to jako u hry za 60 euro očekával, počkej, ale... Počkej, jakože se buguje do té struktury? Ne, mizí, jakože... Jo, ta, no až takhle jo. Tak úplně celá zmizne, posunu myš dolů, je vidět, posunu myš nahoru, zmizí. Nahoru, zmizí, nahoru, počkej, zmizí. Počkej, tak já to zkusím, ne, mě to nedělá. No, protože já to řídím, víš, jakože to... Jasný, ale já to mám zase zabugovaný v těch strukturách, jakože jak to vlaje, tak to vždycky přes strukturu, na strukturu, před, nad, před, nad. Jo, tak to tam mám taky ten konec, jakože že to, jo. To tam bliká, no, ale... Mě navíc ještě celý zmizí, jo, teď, celý zmizí, vrátí se, celý no zmizí. No a ještě dej si káčko. Ne. Spolu si to dozadu a ty stojíš. Vlastně půlkou těla nahoře a těma nohama dole mezi těma dřevěnýma foundationama, jakoby tam stojíš. Tu nohu máš zabugovanou v tom základu. Z orla se sedat. Tak, jdeme. Je, naše bejska už začíná vypadat naše diny dost jako malá. No. Ale teď se připrav na pořádný bič. Hele, vytáhni ty ptery, vyhoď úplně do řitě. Jako ne, že bych je to, ale jde normálně ven. No. Pojď. Tak, si švihej tady kuličku někam, můj uklid. No, dobrý. Tak, to je on čo. Tady se švihej. Tak počkej, já tady nechám na chvilku toho. Nechám tady na chvilku supíka. A orel je na damage, jo? Jasně. Tak a vydrž, jdu pro toho, jdu pro... Dunk Beetle a máme hotovo. Pohoda.
Kámo, poměrně jsem to rozjel, ten raft, jako se dívám, že to jako... Ale vypadá to dobře, jako to je asi nejhezčí raft, co jsi postavil. Jako takový efektivní, a to jsem si ještě říkal, tam také nám jako naplácám. A pak jsi jako řekl, tak musí to nějak vypadat do toho videa, že? Ne, to jsem si úplně neřekl, ale... Špatňáka. To jsem si úplně neřekl, ale... Hele, tak, zatím ho dám taky dovnitř, jo? Jediná opravu, no, dva. Tak. Hele, zavřem to. Všecko máme vevnitř, ne? Důležitý, jo. Orel, to. A asi pískni, co tady máme? Neutrál na ně, nebo co? Pasiv. Na tak všechno je pasiv. Je to na pasiv všecko, jo? Ne, koně jsou na neutrálky. Tak pískni, ne? Jako na pasiv všechno. No. Tak. Je to tak. Tak jo, dámy a pánové, my máme další díl za sebou. Tohle to je kolik, 11? Jo, teď už je nevím. Já nevím, to je jedno, prostě máme další díl za sebou. Každopádně si myslím, že ještě nějakou chvilku asi tady přežijeme, protože zatím to jako vypadá, že se nám poměrně daří. Tak, já tady dám ještě dělat narkotika nějaký. Máš ještě nějaký schnilý maso? Asi. Ne. Ani v supovi? Ne. Tak já mám tady ještě pět. To vyhazoval, abych nebyl přetížený. Jo, tak počkej, tak já si ještě udělám jednu věc, já ještě udělám to, jestli opravím ten armor. Tak, hele, chytím. Co to je, počkej, to je sup. Jako tady v bejce, jestli to něco rozbije, tak tady na ní vyletí taková armáda. Tak, počkej, já si ještě opravím ten chytinový ansábl. Šup. Co je, jo, tam je plno. OK. Jo, mám musím ještě nakrmit. Jo, já tam mám nějaký maso určitě. Jo, už, vybrně. Orel mám. Hele, poopravujem si chytinový armor. Nadělo. Jako není to žádná špička ten chytin, ale hele, prostě... Hele, dodávám zase všechno maso, takže tam bude zase všechno zkažený do příštího. OK. To je tam si můžem nalovit kdykoliv s tím raptorem. Jo, jo, však jo. A z toho supa, jestli máš supoj, tak to tam taky. Dej to, tak to dej do toho, já jsem to dal už do toho mortalu, a to nevadí, narkotika budeme dělat příště, budeme tady stavět, že jo, budeme dělat tu bejsku, takže... Tebe víš co, v mortalu se to kazí rychlej, než jdenem. Cože? Že ale tam bylo 97 masa, jako, tak... No já už jsem to dal do dila. Už to dal do dila? Dobrý. Tak počkej, já dám ještě do dila těch 5, co tady mám, to stejně se spolne, ale prostě... Tak. Super. Tak jo, hele, jsme na chystaní, no a příště budeme dělat bejsku, ne? No určitě, že jo, tak koukej to dřevo už jako na naše úroveň vypadá do nakladkou. Ale jako je pravda, že jsme to trošičku jako potahli, minimálně s těma orlama, nebo s tím orlem, ty raptoři prostě, těch supů, kolik máme, to je super jako. No, co, počkej, ještě to řekni jedno. Těch supů, kolik máme, to je super jako. Tak, jo, teď jsem úplně zahrál. Ne, víš, že prostě, jakoby, že když ti třeba pojde, nebo když pojde, že jo, mně ten no, sup, jasný. Nebo tobě, tak je tam prostě a nějaká náhrada. A jestli díl předtím, ne, vlastně dva díly předtím, sipu. K čemu máme tolik supů? K čemu je to stáhnem? To se budeme akorát čekat. Ale však jo, supu, tak jako na dopravu to bylo na prd, ale kdybychom ten raft udělali takový, jako jo. Máme teďka, a ty bys to tam sešvihal, tak by to bylo daleko lepší. Výmluvičky, výmluvy, ale to nevadí, prostě si řek, to je tolik supů, to je zbytečný. Dobrý, hele, tak jo. Tak jo, dámy a pánové, my to tady ukončíme a uvidíme se určitě v dalších dílech. Takže mějte se, zatím zdarec. Čau.